Dobrý den, vítejte u dalšího dílu pořadu Naše ulice. Jsme v Domažlicích v Komenského ulici, kde jsme navštívili firmu Rodinné domy Domažlice, která se zabývá výstavbou rodinných domů. Našimi hostiteli jsou majitelé firmy, manželé Zdenka a Zdeněk Botovi a je tady s nimi i jejich dcera Alenka. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Můžete nám představit vaši společnost a služby, které nabízíte? Ano, ráda. Už od roku 2015 nabízíme našim klientům splnit jejich sny o novém bydlení, a to formou dřevostavby anebo zděného domu. Pro naše klienty zajistíme kompletní inženýring, financování i pojištění. Každý projekt přizpůsobujeme přáním a potřebám klienta, tak, aby byl dům naplněn všemi očekávání a stal se jejich domovem. To zní skvěle. Jaké typy domů mohou vaši zákazníci očekávat? Naši zákazníci si mohou vybírat široké nabídky typových domů nebo zvolit individuální stavbu na míru. Na našem webu máme ke stažení katalog, kde jsou prezentovány bungalovy, patrové domy i dvojdomy. Jakým způsobem pomáháte klientům s financováním jejich nového bydlení? Ve spolupráci s finančními institucemi nabízíme kompletní bezplatné poradenství v oblasti financování, včetně pojištění. To je velmi užitečné. A jaké jsou vaše dosavadní realizace? Naše realizace zahrnují různé typy rodinných domů v Plzeňském, Karlovarském i Středočeském kraji a na jedné z nich se právě nyní nacházíme. Jsme v obci Bořice u Domažlic. Tento typový dům má individuální úpravy dle představ a potřeb majitelů. Tak to je opravdu zdařilá realizace domu. A jak mohou zájemci získat více informací? Zájemci nás mohou kontaktovat přímo telefonicky na čísle 739 437 987, e-mailem na adrese info@rdomažlice.cz a osobně na adrese naší kanceláře v Komenského ulici 692 v Domažlicích. Na našich webových stránkách naleznou fotogalerie domů, ceníky a podrobnější informace. Uvažujete o výstavbě domu? Neváhejte kontaktovat firmu Rodinné domy Domažlice. Jsou tady pro vás a rádi vám pomohou splnit sen o vašem novém bydlení. Já vám děkuji za rozhovor a přeji vám spoustu spokojených klientů. I my vám děkujeme a budeme se těšit na nové klienty. Přátelé, tak to je konec dnešního dílu pořadu Naše ulice. A já se s vámi těším zase příště. Nashledanou.